Hlavní město se v letech 2015 a 2016 podle žebříčku agentury Mezinárodní kongresové asociace IKA stala 11. kongresovou destinací světa. Hostila tehdy více než 500 000 delegátů. Pro Prahu je kongresový turismus jedním z důležitých segmentů z toho důvodu, že Praha je páté nejnavštěvovanější město Evropy. No a my bychom rádi, aby i co se týká právě té návštěvnosti, tak návštěvníci hlavní města byli rozprostřeni do co největších míst Prahy. No a kongresový turismus je přesně to, co toto umožňuje. Letos se hlavní město rozhodlo podpořit celkem 11 projektů. Patří mezi ně například konference zabývající se sociální problematikou nebo oblastí medicíny. Je to, bych řekl, taková trošku pomoc těm pořadatelům a organizátorům v tom, aby vlastně v té mezinárodní konkurenci obstáli. Pro získání grantu by měl každý projekt splňovat určité podmínky. Musí se konat na území hlavního města, musí propagovat Prahu a nesmí sloužit k vytváření zisku. Musí být více než 60% účastníků zahraničí a v Praze musí strávit více než 2 noci. Takže to je pro Prahu velký přínos ekonomický. Pokud sem přijedou na kongres, tak poté, když se jim tady líbí, což teda v Praze se jim z 99% vždycky líbí, tak se sem potom vrací i třeba na soukromé cesty. Celkem na podporu kongresového turismu poputuje z kasy hlavního města bezmála 4 300 000 korun. Stanovena je částka 250 korun na účastníka. V celkovém objemu na jednu akci to může být maximálně 1 000 000 korun. Jana Šilerová, televize Praha.